Ahoj, tady je Roman, vítám vás u další epizody ze světa ARK Survival Evolved, ve které se podíváme na to, co přinesla aktualizace 259, která má mnohastránkový seznam změn, přišla zcela nečekaně a narušila i moje vlastní plány, tak zkusme se podívat, co všechno je v ní obsažené. První věc, kterou vidíte hned na této obrazovce, je Level Up is Available, neboli že mám dostupnou úroveň. Ano, opět došlo ke změnám u postavy, jak vidíte, jsem opět úroveň 1 a mám k dispozici 84 zvýšení. Můžu si znovu nastavit svoje vlastnosti. A proč k tomu došlo? Celkem ze dvou důvodů. Nejprve crafting skill. Jestli si dobře vybavujete, tady bylo dříve crafting speed. V podstatě došlo k transformaci této vlastnosti, která ovlivňovala pouze rychlost výroby na zručnost výroby, kdy zároveň vyrábíte se zvýšením této vlastnosti nejenom rychleji, ale i kvalitněji. A můžete tedy ovlivnit, jak vysoce účinné budou nástroje, zbraně, popřípadě nějaké oblečení, které vyrábíte. A to konkrétně, pokud byste stokrát zvýšili úroveň, vlastně investovali všechno, co je v základním rozpětí úrovní nyní ve hře, předtím, než dojde k povýšení, tak byste získali 64% zvýšení kvality vyráběných věcí. Což asi málo kdo udělá. Pokud byste investovali 10 úrovní, tak je to 6,4%. V tom případě potom by mělo u vyrobené věci se objevit jméno hráče, kmene, ze kterého je, a procentní bonus. Je tady ještě druhý důvod, proč došlo k tomuto resetu, a to movement speed, protože přírůstky za zvýšení jsou nyní mnohem menší. Já se tady pokusím částečně napravit, vrátit úrovně tam, kde jsem je měl, protože zdraví jsem měl 250, to je dosti základní, nosnost také 250, velice užitečné při přenášení věcí, stavbě a tak dále. Potom staminu jsem měl, myslím, že 150, 160, nechám to zatím 140, a potom, co, fortitude, tam je to poměrně jasné, měl jsem původně 42, ale já tam dám jako sweet spot 38, což je výhodné z hlediska investování bodů, o kolik se vám zvýší odolnost. A zbývá mi tedy investovat pouze body do melee damage, movement speed a crafting skill. A melee damage, no řekněme, že to dám, já jsem původně měl 150, ale že to nechám 140. Chci to vyzkoušet, tak minimálně jednu úroveň, ano, zvýší se to o 10% do crafting skill a zbytek zřejmě do movement speed. A vidíte, ty přírůstky jsou velice nízké, 9,6, 0,8. Prostě nepotěší to člověka, 100, no kolik? 124. 125. No a do čeho ještě já můžu investovat? Stamina. Tak nechám to asi takto. Takže tímto jsem si napravil nastavení postavy. A ještě bych rád zdůraznil jednu věc, která s tím souvisí. Tento reset vlastně zařídili výrobci hry.
Vy máte možnost samostatně pomocí MindVibe Tonic udělat vlastní reset. Ale pozor, nově je povolen pouze jeden reset za jednu úroveň. To znamená, pokud bych teď použil MindVibe Tonic, tak bych musel počkat, dokud nedosáhnu úrovně 86, abych ho mohl použít znovu. Takže dávejte si na to pozor, pokud se dostanete do situace, že budete tady nastavovat hodnoty, buďte raději opatrní a některé volby si nechte na později, než si promyslíte všechny důsledky. Co jsem zapomněl zdůraznit ohledně crafting skill, bylo to, že to zvýšení kvality se vztahuje pouze na předměty, které vyrobíte z blueprintu, nikoli předměty, které vyrábíte podle naučeného engramu. A pojďme si to vyzkoušet. Já jsem si vzal tady Journeyman, tedy vysoce kvalitní boty, a zkusím tedy vyrobit, co se stane. Tím se najím, nebo mám hlad. Tak, a co nám to tady píše? Všimněte si opravdu, pod popisem dané položky je napsáno, kdo to vyrobil. Crafter byl Roman a následuje Ancients, což je název mého kmene, a crafty skill bonus byl 0,3. Další výrazné změny se týkají nastavení a spouštění hry. Jedna věc, dostupné mapy byly rozděleny na Canon Arcs a Custom Arcs. Jak vidíte, v první kategorii jsou mapy Ostrov, The Island, Scorcher, Spálená země. Tedy ty jsou, se berou jako, že jsou ty základní, esenciální, a potom jsou další dodatečné mapy Centrum a Ragnarok. Také došlo k tomu, že se tady objevily některé nové volby a hlavně měly by už začít pořádně fungovat volby na záložce Advanced, které byly dříve dostupné pouze přes editaci INI souboru. A co je tady tedy nového? Kromě toho, že aktuálně se připojuji k akci na oficiálních serverech, kde je dvojnásobné získávání zkušenosti, rychlosti ochočování a získávání nerostů, tak jsou tady některé zajímavé novinky. Jedna z nich je Use Single Player Settings, tedy použít nastavení pro jednoho hráče, a tyhle volby by vám měly upravit hru tak, abyste měli z toho lepší zážitek. Protože je přece rozdíl, když hrajete v nějakém týmu na serveru, a nebo když hrajete doma sami. Já jsem to tedy vypnul a zatím to zkoušet nebudu. Mám takový pocit, že v některých případech by to asi přineslo nějaké větší zjednodušení. A pak jsou tady další dvě volby, velice užitečné, Use Corpse Locator a Disable Structure Placement Collision. A já zatím spustím hru, abyste viděli, jak rychle teď už hra dokáže nabíhat. A řeknu něco o tom lokátoru. Když zemřete, tak ano, bylo to kolik? Méně než 15 sekund, naprosto úžasné. Klobouk dolů, jsem úplně z toho nadšený. Tak pokud zemřete, tak vystřelí z toho místa, kde jste zemřeli, paprsek k nebi, a vy tak máte možnost najít své tělo a získat z něj věci, které chybí. A konečně potom ta druhá věc, Disable Collision Detection, je něco, co velice, velice ocením, protože já si tady dám, snad to unesu, protože když se podíváte třeba, jak mám udělané tady jednotlivé rampy u mé základny, tak v některých případech vám to dříve nedovolilo umístit, protože píše, že už je to obsazené místo. Ale pojďme se podívat. Nyní, když je vypnutá ta kolize, tak to můžu krásně dostavět a ušetřit si jednak spoustu estetických
a tady jsem to udělal blbě. Ušetřit si spoustu estetických nedodělků, ale také funkčních chyb, protože někde prostě nevylezete, musíte skočit. Kdežto, když tam máte správně umístěnou rampu, jde to hladce a plynule. To je paráda. To je paráda, jsem z toho nadšený. Má to některé věci, já jsem myslel, že je to jenom vůči povrchu, ale v podstatě zdá se mi, že když jsem umístěval zde tyto skříně, tak mi to dovolilo mnohem větší prostup než dříve. Takže má to vliv nejenom na kolizi nějakého předmětu s povrchem, ale i s jinými předměty. Pokud hrajete single player jako já, tak byste nově v dropech marně hledali možnost jít do arény s bossem, po případě dělat transfer. To už při této hře a v nevyhrazeném serveru non-dedicated server není k dispozici. Musíte tedy navštívit obelisk a teprve tam obě tyto funkce jsou k dispozici. Takže tady podíváme, já vždycky trošku zápasím s otevíráním a jak vidíte, tady máme až k dispozici Arc Data Creatures Tribute. Ještě v Dragon Beta Alpha, ano. A ještě s tím je spojená jedna věc. Jak si povšimnete, máme tady k dispozici pouze draka, úroveň alfa, beta, gamma. Což tedy znamená, že z každého obelisku můžete jít do arény pouze jednoho bose. Pokud chcete do jiného, musíte navštívit jiný obelisk. Je to poměrně významná změna a je nutné na ní pamatovat. Další podstatná změna se týká toho, že délka dne má být o 25% prodloužena a zároveň délka noci má zůstat stejná. Přiznám se, že nevím, co to přesně znamená. Asi těžko budeme mít jiný počet hodin k dispozici. A spíš bych řekl, že to bude chyba v popisu a prostě bude větší dobu po z toho dne vyhrazeno okamžiku, kdy svítí světlo a kdy není tma. Další podstatná změna se týká rybářského prutu. V této skříni jsem měl rybářský prut, respektive celkem dva, jeden z nich byl vyšší kvality, druhý byl kvality nižší a všechny rybářské pruty byly ze hry odstraněny. Proto jsem se ještě díval, jestli zůstal alespoň blueprint, který jsem měl tady k dispozici. Ano, ještě nepoužitý blueprint na fishing rod s třemi potenciálními výrobami tady k dispozici je, s efektivitou 167,4. Nepamatuju si, kolik přesně ta efektivita byla, nicméně nově byla snížena efektivita prutu o 35%, takže dost možná to bylo kolem 190. Také se sníží kvalita blueprintu, které můžete získat pomocí rybářského prutu. A konečně byla také snížena velikost ryb, které můžete na rybářský prut chytit. Respektive závisí na tom, jakou návnadu použijete. Když je to med, tak největší ryba může být 2,2x. Na krev pijavici to 1,88x. A na sep neboli mízu, tak je to 0,94. Všechny rybáře určitě tahle věc zarmoutila. Já se přiznám, že já jsem žádné extra kvalitní pruty a ani vlastně blueprinty z prutů nikdy neměl, tak mi to asi nemusí být tak líto, nicméně rybařil jsem rád.
Poměrně důležitá změna je také, jak se vyhodnocuje efekt obydlí, neboli to, co vidíte tady na pravé straně, taková ta ikonka domečku. Teď jsem uvnitř, když se podíváte, tak mám tady hypotermální izolaci 543 a Hyper 306, což je součet toho, co mám na sobě a toho obydlí. A ten okruh, dosah efektu byl zvýšen dvakrát. Tak když popojdu sem, tak tady ho ztratím. Ale podívejte, ještě předtím, než vstoupím do dveří, tak už tady ten efekt se dostavuje, což dřív nebylo. Já si myslím, že minimálně všechny obyvatelé studených severských hor i obyvatelé West Coasters, kteří mají z adobe neboli z nepálených cihel postavená obydlí, tak to uvítají. Naopak ti, kteří mají postavené obydlí z kovu na Scorch Earth, tak někteří mají smůlu, protože když měli velikou budovu, tak ono se to nerozpalovalo, ale nyní ten efekt je zvýšen a tudíž se to rozpaluje a ve svém obydlí nemohou zůstat. Pokud jste si při ochočování zvykli na to, že nahradíte nějaký kybel pomocí skopového masa, syrové, skopové nebo pečené jehněčí, tak zpozorněte, budete lehce zklamáni, protože efektivita tohoto masa byla snížena o 20%. I tak ale myslím, že to má svoje místo a určitě na takové ochočování telakole a sehnat kybly z titanoboa egg je přece jen velký, velký problém. A když se dívám tady na tento drop, tak se mi taky připomnělo, že byly doplněny do dropů a do loot crates nové položky, sedla, možná nějaké zbraně, oblečení, které dříve nebylo dostupné, tak měli byste mít možnost ho získat už i z dropů. Poměrně podstatné je také navýšení dostupných nerostných surovin na mapě Island, konkrétně na vulkánu bylo navýšeno zhruba 70% původního množství kovu. A co se týče jeskyní, tak ty by měly být teď mnohem bohatší na krystaly, obsidián a kov. Potom došlo také k docela podstatné změně, co se týče mapy Ragnaroku, která aktuálně dostala vlastní adresář s nastavením. Má to pozitivní a negativní dopad. Pokud jste Ragnarok ještě nehráli a chcete si ho vyzkoušet, tak můžete tak učinit bez strachu, že přijdete o svoji postavu na mapě The Island. Pokud jste ovšem Ragnarok už hráli a přizpůsobili se, tak vězte, že budete muset soubory, které se nachází aktuálně v adresáři Saved, přemístit do adresáře Ragnarok Saved, mám takový pocit. Zjistěte si přesný název, určitě jsou k dispozici postupy. A protože seznamování s novinkami je hodně povídání, které vyžaduje pozornost, dáme si asi v tuhle chvíli pauzu a budeme pokračovat v příští epizodě, kde se podíváme víc na různé opravy, optimalizace a na to, jaké změny proběhly u zvířat. Takže brzy, na viděnou.